back, get some tequila. Takže pozdrav lidi, já vás vítám u dalšího videa a je nás o další díl Bioshocku tady společně s... Natkou. Je mě spadlo sluchátko. Tak pojď na to ven. Okay. Já nevím, co máme za quest tam, do? Běž nahoru. Máme už klíč? Máme určitě. Věřím tomu. Co jsi jistá? Jo. To je mapa. Získejte klíč, ještě ho nemáme. Ale jo. Nebo kde byl ten klíč? Tady je někde. Nebo ne? No asi ne, zkus nahoru jít. Asi jo. Tak jo. Tak. Jo, tady jsme ještě nebyli, vlastně to se nám otevřelo, ne? Musíš to tam jako prohledat. Ani ne. Jsi určitě moc hezká holka. Já jich zapomínám nutit. Sorry. No. Jak už to jdu po druhý, tak nějak jako... Druhý strany. Tam je taky? Nevím, ale radši to tady projdi. Moment. Jsem myslel, že tady byl člověk, už mi začíná hrabat. Se toho moc bojí. Nebo zvoní. Já musím hájit, že si otevřel, kdyby si tam přijde obchod. Jasný, jde to po krvi, to je vždycky dobrý nápad. Tenčný. Nevím. Ty jsi to nezabil? Za co tě platím, hej? Počkej, tam jsou dvě? Co, musíš to vybourat? Přesně se ploužit, já mám vždycky problém, já jsem říkal, chci dřepat se to dalo. Já taky. Ty vole, ty jsi úplně dement. Musíš to vybourat. Je to hrozný nezvyk pro mě, takže... To máčkní. Tak oni tady na tebe budou nabíhat a oni to vždycky udělají za tebe, ale to už je pozdě. Já neháčkuju. Já jo. Já se právě háčkování trošku vyhejbám, neháčkování. Vedle. Fuck! En. Hej. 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 En. Má tank. V tank. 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 Prdele. En. Já nejsem neschopná, jsem nezvyklá. Já jsem nějak nechcípl ještě ani jedno, ani jsem neměla, nepotřebovala moc používat lékárničky. Ale jak to je hro... Vy to nemáte na hlas. Máme to vlastně krátka. Nahráváme, jestli to nevadí. Já jsem neviděla ty všechny. Ježi, to je hrozná filozofie, co ten chlap má. To spotu. Můžu se vrátit, jsem zabíjala si ten klíč, očividně. Co ty granáty? Kde mi dát granát? Mi dolů? Ne? Starb má to. Jo, očividně jsem, ahem. Tohle se mi vůbec nelíbí a tady uvidíme velkýho taťku, určitě. Se na ně koukni, ne? Teď já jsem šla jenom, abych měla být lepší výhled. Ahoj! Je to samá lotička podle mě. Já si taky myslím, no. Má stejný šatičky. No. A. Co tam vůbec neprohledal, pak se tam se vrátíš a prohledáš to. Jo. Já mohla bych se přebít. Ježíš, tady má ten granát dementní, no. Ale ještě, že tady spavnou furt... To je hrozný nezvyk! No, ono by to stejně nešlo, no ne, tak na to bude mě. Jo, no, to bylo jako, tuším. Jo, zničte sutiny. OK. Oh, v pohodě. Musím se s námi těžko. Hej, já si to nevmatuju. Co mám? Já jo. A teďka, Siri to nebude tady, ne? Musíme se vrátit, no. Tady jsi něco leská. Tak navíc je tady to telekinezie. Jinak jako já jsem Luther šílený, jako to prčic. Mě to nedrží v tom uchu. Já když jsem hrála, tak jsem strávila hodinu gameplay, dvě hodiny, protože jsem hledala!
Ne, opravdu, vy jste tak chytří. Fuck! Jinak u téhle části jsem se mega zasekla a nevěděla jsem, co mám dělat. To proč jsi nepadej furt? Já tuším taky, ale jo, protože tady, ne, ani ne, tady musím vlastně sehnat faja. Dobře, mi dávat tečko, okej? Okay? Okay. Se nedostaneme. Zkusím to elektřinu. No to. To jsem předtím ne... Jo, udělala. Já musím k tomu používat tam ty sluchátka, protože mi nedrží v uchu tohle, nevím proč. Tam každý ucho jiný, tam si kávu. A sušenky, nebo co to bylo. Káva, sušenky, nevím. Díky za money! Tak. Tam jsme nebyli. Jo, byli, ale nebyli jsme dál. To jo, nebyl dál, no. To jsme prohledali kávu. Kofi, máš to? Ale, kamery. Koukni tam. Nebudu se ukrývat, já jsem ničitel. Sem nejde. Jo. To jsem zkoušela i minule vlastně. No, já jsem se tady úplně zasekla, protože mi to nešlo dál. Já jsem si vůbec nevšimla z těch schodů totiž, jaká jsem tady probíhala, tak vůbec. Musíš dát zmáčkni tlačítko tam. Tady. A jo? Udělala? Ne. Tam když to dostaneš. Plazmy. Aha, tak ho možná dostaneš jako dřív? Ty ho dostaneš dřív, když tohle uděláš. Co dřív? No, ty ho můžeš získat ještě jinak, víš? Jako fakt? Jo, ne, vlastně ne. Nemůžeš. Tady? Dement. Tak ten, tak to jsem nevěděla. A teď jsem se nevšimla, protože tam byla kamera a ta vymýšla. Tady je ale víc, tuším. Bude. Když si vezmeš to tu. Jo, jo. A tady jsem to úplně podělala, upřímně si moc nepamatuju, co se tam pořádně děje. Lékárničku použijem a vezmeme si ji. Vezmeme si ji, říkám. Já se za chvilku zvyknu na tuto myš, ale chvilku to potrvá. Okej. Okay. Kačer. I'm a catcher, Ronald. Jo, šestnáct. Zase vezmeš. Upálení. Jo, já vím. Ale teď to se mi hrozně líbí, tady ty ukázky. Mně se to líbí teda, co jsou super. Try this. I love today. Okay. A teď na tu roku. Jo, jo, no. Ale musím z ní, ale já se s ní zase zasekla. Jo, já se... Jdeme. Počkej, mám to ale... Ne. Ne, ty musíš trošičku vykouknout. Ještě musím vykouknout víc potom. Tohle chci, ale... Nechci, okej. Okay. Pohodička, oni se tam pálí, jen si tady, já si tu tady projdu. Jo, teď už v pohodě, ne, spěcháme někam, se musíme počkat, už to... To tady bylo. Nevím. Máme tady torso zdarma. Jsou těsivý. Prázdný. Já jsem tady pořádně neprodala, já jsem tady předtím hrozně vyfejlila a už se nepamatuju proč. Hej, už by to mohlo zmizet. Padný ohyn. Tak. To nechci. Sedí mě nos. Dobrý, můžeme dál. Nic. Trapáček, nic nemá. Tady jsme byli. Jo, a tady už teď po schodech zase můžeš. Ale... Schody jsou prostě na mě. A teď, když chceš jít tudy, jasně. To musím jít zpátky, tak... ne? Jo. Jo. Špatně. Jo, teď to vlastně už můžeme použít fire na let. Já. Teď to procházíme rychle, protože to obědy už pamatujeme, ale já jsem tady taky předtím... No, ale pak to bude jako pomalý, no. Pak já jsem tady předtím bloudila a hlavně my jsme obě dvě skončili... Tam to, tohleto. Já vím. Já si pamatuju. Co jako zkoušíš tady na mě? Promiň, ale to nejsou... Pryč, víš co? To nejsou ty dveře, ale... To nejsou, ale tam je takový hřbitov, řekněme. Já jsem taky nebyla. Pohřeb a tak, jakoby. Jo. Takže... Je to takový zajímavý. Tak jsem nebyla? Tady. Tady mrchouní. Tady, no. Šaty na sesku zase? Copyright? A myslím, že tady je dokonce nějaká zbraň. Týhle tý rakvy. Nebo něco takovýho... Ne, jenom maska. Ale jsou nějaký sušenky, krémový ten. Nemůžete nést víc. Tohle, na tohle jsem nepřišla, tady musíš mít nějaký heslo a já absolutně nevím jaký.
Mám ho zjistit? No se nemusíš, zkusím ho najít. Teď to vystříhneš nějak, ok? Ok. To zrychlím. Zkusíme ho najít, to není právě to hledala, ale není nic. Mají to nějaký číslo, je tam. 1,50. To jsem myslím, no nevím, zkus to. To je čtyřmístný. A nope. Ok, nevadí, zkusila jsem to. Fuj! Tak tohle se mi fakt jako líbilo, no. Tady jsem nebyla, ale hele, dala mi nějaký věci. Beru. A teď po té vodě. Tam někdo je? Pěkný, co? Tak moment. A je pryč? To je, on čel na procházku, jako není se třeba čeho bát, jo? Pohoda, že? Jo, okej. Okay. Čel na procházku. Hej, ty jsi přišel na takový bonusu, který já jsem úplně vynechala. Tam si ještě koupím, možná tam ještě u ní něco je. Já jsem byla vyděšená hlavně, já jsem z té hry vyděšená, a když jsem z něčeho vyděšená, tak strašně spěchám a hrozně moc se přiblížím. Chtěl by to flashlight. No. Je tělo. No, ale to už proplovalo okolo tebe jako lodička. Jo, takhle, lodička. What? Pojď se nevšimla. Pojď od... To jsem trdlo. A to hraju hry celkem běžně, dokonce možná i častěji než Natka. Nebo my hrajeme se na stejno, viď? No. Tak nezávislý prase ta babě. Všechno chci. No, kdo se teď ožral celé? A ty, já jsem se ožrala jednou, hej? Turet! Dobrý. Já jinak nehekuju, jo? Takže hekovat si budeš sama. No, v pohodě, já se to vyhekuju. Já vždycky použiju ten autoloot nebo něco, ne autoloot, autohack. No tak kód asi nemáme, no. No, můžu zjistit, co? Nechceš, můžu všechno. Tak pouzní nahrávání. Tak, já tady musím doplnit. Tak teda jsme ho našli tady na tom papíře, jenom musíme zvednout tohle injekci. 0451, tak jsem nebyla tak daleko. Oh my gosh. 0451. Přijmout. GG. Oh, a tady jsem nebyla teda. To je morče? To je ryba, ne? To je bota! Kdy jsme viděli, co jsme chtěli? Morče, ryba, bota! Sorry. Taháš mě za ucho. Je, promiň. Taháš mě za uši, to je ten od... Pijač! Kdyby ty? No, protestuje trochu. Tak si chci dát na věčku? Já mám. Jo, to pokraču. Ok, pokraču. A víš, co to znamená, že Big Daddy bude na tobě? To je pěkný, to taky to promítává, hrozně. Ale to je v pohodě. Tak jako, příběh nám nesmí stát, chápeš? No, jasně, chápu. Jo, tady ty dveře. To vím. To ten granatomet, na to potřebujeme mít ten spell. Jsme zpátky. Jaký spell? Já jsem to prošla i bez spellu. Já taky, ale kvůli tomu vím už, že to bylo špatně, že jsme to měli projít jinak. A tady se nám vypadne elektřina. Ne. Právě ještě tam musíš těma dveřma. Yep. Oh my god. Jo, tahle. Tahle je důležitá. On to Stupid! To byla zase kamera, ne? Třebuji náboje. Mohl byste se prosím podělat? Moc prosím. Jo, je tady kamera někde. Protože jsem... Jo, tady dostávám ten spell. Mhm. Já jsem zalekla, že to je turet, pokud jsem všimla, že to je házeč tenisáků. Normální lidi chodí dveřma, ale ne, to prostě projde oknem. Jeden si sami platí víc, spíš to elektřinovit. No, ten ohnidej pryč.
Oh, to je můj oblíbený. To je nejlepší. Try this! Evolve today! Děkuju! Mě zajímalo, na co jim to jako bylo, třeba to pálení a tak. Počkej, aha, ono už to hází. Já jsem nepochopila zadání. Pochopila. Máš chytit ten míček, ne lopatu. Já vím! Počkej, tam si měla ten... A jo. Fuj, už je tak zakrvácený. No. Bič! Bič! Díky. No, půjdem, počkáme tady, protože pak nám to tam zhasne trošku. Ano, vrškáš mi době, jasný. Slyším řetězy, ale vůbec se mi to nelíbí. Let's do it. Let's do it! A tady jsem byla hnedka poprvé potom podělaná, ale furt se nestalo nic. Moment, tak musím jít ještě asi někam. Ještě si to tady projdu. Ale už můžeme jít tam a tady něco šají. Všechno beru. Můžeme se vrátit. No ale nejdřív si to tady celý projdu. No, projdu, no, protože jsem ready. Beru, beru. Má tam někdo úplně sklem, no. Myslím, že tam někdo kecá, takže jo. No. I don't care, veršíku. Ona je tady. Ona je... Ty jsi to? I'm your better. Yep. Jsi si jistá, že to máš na easy? Ona má nějakou moc hát, tak se mi zdá. No, protože jsme ještě na začátku, co to nemáš úplně vylepšený. Kamera, tady je. Tady jsem měla ten poplach zatracený. No a tam já jsem to hackla. A kde je? Tam. Kde jsi to hackla? Já jsem tam rychle běžela pod ní a rychle jsem tam to... Vám to viděl? Já to neumím, takže... Usedni si to, než tam půjdeš. To je dobrý, já to zvládnu. Mě to hackování nejde, proto ho nedělám. Ježiš, ta citlivost tý myši, to je zvláštní. Ale no, no. Máš to pohodu, co? Jo, já vždycky to zapomenu dostat. Easy. Jo, takže tu kameru už nemusím řešit. Ne. A když tam někdo půjde, tak on zavolá ty. Safe. No ten safe k ničemu. Já jsem tam předtím, jsem kvůli tomu vyplatila úplně zbytečně, nic tam není. Zajímavý. Okej. Okay. Jak tam chruchtá vždycky něco. Krvička. Jo, tady tenhle ten. Chyba je od krve, ne? To je docela drsný, no. Ups. Mám pocit, že se tam něco stalo. Ale jenom takové tušení. Myslíš? Já myslím, že se tam bavili. Jo, kamarádi. No, no, no. Něco je za tebou. Pič! Hej, dej mi to. Trapná. Tak teď přijdu. Ještě ne. Okej. Okay. Nebude přijít třeba vůbec. No. To by mě tady zablázne, o čem to... Jo, jsem tam. Je tam někdo byl. A to nevadí. Musím ho chodit. Jak nevadí, Lud? Díky. Tak vidíš, teď jsi dostala tento vylepšení, takže dáváš na jednu ránu. Já jsem pak měla vylepšení, že když do tebe šli a trefili tě, tak jim to dal elektrický šok. Jo? Hm, to jsem měla. Tak to já ne, to dá. Big Daddy. No tam jde. Někde tady je. Miss Choppy? Moment, moment. Neboj, tam nebudem, to je jenom to.
Já mám hezky jako tady ječím, ale budu to dělat. Tak a teď tu telefon. Tak jako teď se mi nikdo nevyleze. To zbem to pešil mi. Už? Yes. No. Jo, to je mrtvá. To bylo docela creepy, no. To bude voní, ne? Tady už je, ne, někde. Jo, tady to spavne. Akorát tady moment. Protože už bude 20 minut. Moment. Tak nic neubrali. To vždycky jenom přehnaně svítí. To je fuletka. To je dement. No, to vám bylo. Ale to nevadí. Tak čemu? Tak tady počkáme. Takže my děkujeme, že jste shlédli další díl. Doufám, že se vám to líbilo. Mám a zase někdy. Máme to furt uzavírat, hej. Jo. Tak zatím čus.